Zdravím! V dnešním videu se podíváme na odstraněné věci z Minecraftu. Ještě než začneme, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu. Můžete se tam třeba dozvědět, kdy vyjde nové video. Jo, a taky můžete dát like a odběr se zvonečkem. Mimochodem, tohle je už druhý díl, takže pokud jste neviděli první, doporučuji vám se na něj kouknout. Tak jo, jdem na to. Za první odstraněnou věc budou rádi hlavně hráči, kteří si hru nezaplatili, protože dříve, když jste si hru nezakoupili, tak se na obrazovce vlevo nahoře objevoval text, který vám říkal, ať si hru zakoupíte. V Nether updateu 1.16 byl poprvé přidán Crying Obsidian. I když vlastně byl přidán mnohem dřív. V Minecraft betě byl dříve Crying Obsidian, který vám měl nastavit místo vašeho spawnu. Jenže později do Minecraftu přibyla postel a tak byl Crying Obsidian v podstatě k ničemu a byl z Minecraftu odstraněn. Přidán byl opět až ve verzi 1.16. Chození je asi nejčastější aktivita, kterou v Minecraftu děláte. Věděli jste, že dříve se za vámi měly dělat stopy? Bohužel toto bylo při vývoji Minecraftu opět odstraněno. Před verzí 1.9 byly ve vesnicích cesty ze štěrku, ale v dalším updateu přidali blok Grass Path, který nahradil staré cesty ve vesnicích. Věděli jste, jak vypadalo staré logo Minecraftu? Vypadalo přesně takto a abych pravdu řekl, vypadá víc Minecraftově, než to, které se používá dnes. Všichni určitě znáte pouštní pyramidu, která byla přidána už hodně dávno. Dá se například skvěle využívat při speedrunech. No každopádně, dříve v Minecraftu InfDev byly cihlové pyramidy a byly obrovské. Jediné, co je škoda, že byly celé vyplněné, takže kromě spousty cihel neměly žádné využití a později byly odstraněny. Tato růže byla v Minecraftu několik let, jenže s updatem 1.7, kdy bylo přidáno spoustu nových květin, byla odstraněna a nahradili mák. Doteď nechápu, proč ji vůbec odstranili, podle mě to byla nejhezčí květina v celé hře a smutný budu kvůli tomuto asi do konce života. Všechny verze před verzí 1.8 měly v jeskyních takovou podivnou mlhu. Mlha byla hustší a hustší, čím hlouběji jste byli a upřímně štve mě, že tohle odstranili. Jeskyně s touto mlhou byly takové tajemné a nikdy jste nevěděli, kdy na vás skočí nějaký creeper. Ve snapshotu na verzi 1.6 jste mohli vyrobit sedlo. To se vyrábělo takhle, ale recept byl později ve verzi odstraněn. Nyní jde sedlo najít v různých truhlách a není nějak těžké najít. No nic, tohle bude z dnešního kratšího videa vše. Já vám moc děkuju, že jste se dívali, ujistěte se, že máte odběr se zvonečkem a čau!